nie było trafiać w auto. Ja, jako Wejse najlepszy IG na koledzie, no bo jako jego... Lepsza buba, bo on musi zjebać, jak nie chce na krasie. Skoczyle się trupem buba. Okej. Okay. Swingoła sekcją teamowa. Tak, nie, ten zakazany jala. Ja se aby mohl něco vzít dole. Něco mohl rychle vzít. No je no. No aj, že by ho odchytil? No oni ho by... No dobrý, jdou na něho. Píčo, už jsem se bál, že to začnou všichni zprava do zájebolu. Kámo, jim to jde ještě víc far tomu vinga. A dostávají vole ty. Mám dost kola. Jako stonu, mají, jak je na to ten? Vejz měl nejvíc matra. 600. Mají tak 1500 matra, vole, dohromady podle mě. Dobrý, ale potřebuji refresh, kámo. A no, Bubak dostal bombu, jak směně. Skočili do zádu, dělali to vec. To byl trošek? Jo, dostal, Bubak dostal do zádu, vole. Vezmu se vidět, že tady je rovnou. Volám na kým, tam skočili do zádu, no. Proč má go bůh, vole? Co tam měli za base, vole, jako. To více chillujou docela, no. Škoda, že ho neposlala dreta, kámo. Nice. Ano. Ok, jde do spanky. Koň má ještě 6 kukuřic, kurva. Třeba by někdo zajebal, ale tak to nebo. Jdem za 60, mu jebal. Kde je IGL to vůbec? Refka? Nebo je zrata? Ok, dělej tu OP taktiku s tou preditnou stěnou. No je věda. Všechny přejebali by se. Nebo je mi někdo vyžral? Ne, tak je opožděnej. Ne, refka, dej všechny třema. A nás? Jdu za 30, dobrý toolbox, mám savage, další refresh, ale možná vyhrajou, jestli ti nahoře nebudou nějak straknutý. Musíte jít dole docela chillujou, kámo. Ne, to je nejlepší, když si jako klip než ten low ground. A jenom je prostě postupně zpětšený. Já, oni jsou ultimate low, oni tam nikoho nemají. Právě. To jsou nějaký shieldy, vole, třeba, vole, co se taky dělá. On má 15 kukuřic, kámo, on to může outfillout klidně. Když dám jinou. No, stomp hraně mi vzal? No, nesměl jsem to. Stomp ty ho vola. Jo, to je Stormy. Ten je Stormy. Ty Stormy, tady jsem myslel, že Stompy už to sejmnul. No, já jsem, že to doběhl, vola. Kamo, počkám, oni to možná ale jako legit vyhrajou, protože podle mě jsou jediný trio, co je furt vola. Jo, Petil, ti jak nemá shield, tak to nedává. Já to mám píču, no. Ale zase má jako 15 kukuřic, vola, 3 metky, ty. Jo, půjde podle mě, no. Jsi dal 10 teďkon. No, že tě to mám na metku, jo. Právě, no. No, vyjebal ještě Crashio, vole, na refresh. No, to není trio, vole. To nejsou, teda nechci klikat háč, vole, se to naspojnu. Ne, co to je duo? Jo, duo, nejspíš. No, se vyčuš popé metky. Hlavně, jak tam někdo neskočí ze zboku. Když tam někdo skočí z boku, tak je v píči. Oni se ho nevšimli. To co je? Jak se ho nevšimli? Dobrý, on to vyhrál na O'Neal. Oni se ho nevšimli prostě. Oni kolem něho běhali oba. GG, vole. S 11 kilama. GG. A já hned jenom tweetnu, jak dostává spray. A jo, no ale podívej se, jak dostal, jo. Ale. Dostala tam byla stěna a schody, už postavený dávno. Já mám... Novej update, Scar, co střílí skrzdi. No tak to je jasný, že jo. Prostě si tam stál na schodech a dostal nok, ty vole, to je banger. Takže Bubak už dává i přes zdi. Dobrý, Vašku, běžel, že další účet. Nebo dejte někdo Vaškovi ban na mainu, ať neotravuje pičo za to. Jak se jmená na mainu, já nevím, dejte někdo ban. Lukáš je tady, no Lukáš už je, jak se jmená, nevím, ne?
Aroše. No, počkej, oni mají Edge? Jsou v Edge? Jo, jsou Edge. Ty pičo, kámo, čumkoliv je tady lidí. Tak to se bude holdit free jak smrt. Nice. Sice milion lidí pod, vole, v piče, ale v bubate je radši hantí Endretu, vole. To je free kill, že jo, než slabé. Embryo. Pičo, Skylar, vole. Richard Janeček, pojebanej kakot. Já, pardon. Ty mu nadáváš? Típečky. Nadáváš druhýmu streamerovi, no to asi report. A, Makel. Bubak někoho zajebal. A, týpka z Alfu. Free kill, no. Ty pičo, s tom piče, vole. Koko. Gambit Tusk, brácho. Gambit Tusk, kámo. Vyvalte, kámoš. Co? To není kámoš, my jsme rivalové. My se zabijeme v arénách, ale zatím to je 1-0 pro mě. Richard Jenšek dostal včera Sharpra. A čo, Dementos ještě hraje, jo? No já jsem taky divil, když jsem ho viděl na té mapě, vole. To je taky hrozně OG hra. Čumče, to je to úplně jednoduchý. Tak jo, to byl vole chábr toho, vole Mongrel, čo ze Secretu, ne? Jo, teď to je ohledně movingy. Buď vyjde Bubákovi a Bubák vyhraje, anebo vyjde tem, anebo vyjde takhle, no. Prosím, vyjde Bubákovi. Aha, vyšla, vole, takhle. Ale to není tak špatný zase. Hlava, hečo snak. Ježiš, oni, kam se bojím, že vole budou chtít hantit toho Savage, jak cípnou. No hlavně se zastavuj, ta vole, nedostaň tak hluty do zadu, počkej. On jim jde do zadu, on si jí nevšiml asi. No ty pičo. Tak teď tady jsou dobře ve sračkách, vole, dosa. OK, 85. Ne, to bych takhle neskoušel tím lukem, vole, on ho nesmíhne ani natáhnout, vole. Takhle je to zahodí. Proč je to tam byl? Tak tady už to nepoužije. Co dělá, vole? On se váš zmiskliknul. A nebo se hodil do držky Matnize. To co je? Kolik? To nedostávají ty mate damage? Ne. 40 lidí, ne, ne, ne. Pohodě. Ne, dobrý byl lag, nepřede. Oh. Dobrý, žije mu váš Bubákovi, to je hlavní, vole. Píčo čum, on se počká na fliká zájbu mu. 120! Ne, škoda, nesil, kurva. A tomu co ještě to zajebal. Kámoška, že měl zlatýho spase. A jak ještě zaměřuje, ne? No nejde se, ale na metr, vole. No, já to nechápu. No to je kvůli tomu, že to... Že ten aimbot ti to jakoby... O, počkej. O, se vždy... Solar, vole, někoho zajebal, se vždy... Ne! Ne! Kurva, to jak se tam dostal ten týpek před něho? No Endreta, a Endreta je vyjebe, vole. Co mu přesně říkal, vole. Tak počupu, jdem Endreta solo late game. Top 12, no. Top 12, ano, kip. Uměte to někdo? Aaaa, top 12, banky, uuuu! Ho? Hej, čer, jsem ve free boy, tady stupka. Protože nehantil, vole. Dobrý, Endreta, sraček. Dobrý, jdeš píče, Endreta, máma prvá. A co, měl píče Endreta, já chci své body. Žer flopry. To má spas. Naaa. Oh my god, this is so boring. I don't wanna play. A Stompy na mě byla, ten vole. Stompy? Bomba. Z minulý hry, vole, se posunul na high. Já bych to vyhrál asi, ne? Vyhrále, vole. Kamo, tyče, oni se pozabíjí strašně rychle, vole. To ani nedojede do tý poslední movingy, vole. Tyson, I drop. Stompy, vole. Dropujou. To nejsou ani full triana, vole. To jsou, vole. Ži. Zvedne I dropa hezky. Kolik mají killů, vole, jenom 5? Počkej, on ho tam zvedá. Neříkej, že zvedne to iDropa, kámo. On ho fakt zvedl. Ne, nezvedl? Jo, on ho zvedla. Ne, nezvedl.
Ty jsi piča, jo. Halo, za kolik mu dal? Nebo on byl 100 na 100? Nebylo. Asi byl baglín. Po 36 nějak, vole, teď měl pod 36. The fuck? Protože na to chcípl, vole, kokot, jo, very jones. Kámo, proč tam, dosáhl jsou 1v3, kámo, proč tam všichni naskočí dolů. Jo, nemožná. Jo, jako on měl taku, kámo, jako, reálně by možná dal, vole, no. On GG.